Už vybíráte letní dovolenou? Nedivím se, však ona tady bude za pár, vždyť už tady budou i Velikonoce. A Ostrava Poruba už plánuje, jak je prožije. A taky se blíží porubské desatero. Povíme si v rámci magazínu více. Ovšem teď musím uvést první reportáž, nebo spíše projekt. Také v letošním roce přivítala Porubská obchodní akademie v rámci projektu Edison čtveřici zahraničních studentů. Školu, Ostravu i okolí během týdenního pobytu poznávali stážisté z asijských zemí. Už několik let tady zveme cizince, respektive stážisty, vysokoškoláky z celého světa na naši školu. Co je pozitivní? Pozitivní je, že vidí jiné tváře, vidí a slyší jinou kulturu. Stážisté strávili týden v jednotlivých třídách. Uvedli se zajímavě zpracovanými prezentacemi své země. Poté už si je vzali na starost studenti obchodní akademie, kteří se jim věnovali nejen v době školního vyučování. Volný čas budou trávit vlastně u studentů, u kterých jsou ubytovaní, a kdyby chtěli náhodou, my jsme jim dali nějaké kontaktní informace, můžou k nám zavolat, můžou se s námi sejít vlastně a projít se po Ostravě a různě. A tak se i stalo. Kromě vycházek po městě například dvojice studentů zažila lyžařský výlet do Beskyd na Bílou. Bylo to pro ně nejen první setkání s lyžemi, ale se sněhem vůbec. I really enjoyed, but we are just start a beginning. It's still very unforgettable for me. So for me it was the first experience to feel the skiing, and Miss Carolina teach me and Sona how to play it, and for me I felt done 3 times, so it's such a great experience and it was amazing. Na závěr pobytu si studenti obchodní akademie pro své hosty připravili kulturní pásmo. S folklorním vystoupením se do něj zapojil i pan školník s doprovodem a skrýgl jednoznačně největší aplaus zaplněné tělocvičny. Sympatičtí stážisté před odjezdem domů nešetřili chválou. Ať už na vřelé přijetí, péči po celou dobu pobytu i zajímavý program. I am happy that I am here today. There are a lot of talented children and students, and I am surprised because all of them are very, very smart, and I am very happy again that they are my some of them are now my friend. When I come back to Indonesia, I will tell to all over the people in Indonesia that it was a great experience in this school or in the Czech Republic. This school is not perfect because this school is amazing. I will keep it as a memory always and forever. 20letí studenti z ciziny kromě spousty nezapomenutelných zážitků poznali i mnoho nových kamarádů. A právě o to v projektu Edison jde. Projekt vznikl v roce 2009 s tím, že hlavní myšlenka je, aby se děti ve České republice a také studenti seznámili s lidmi ze zahraničí a tím, jak kdyby poznali jejich kulturu a zlepšili si jejich jazykové dovednosti a nějakým způsobem se obohatili. Ostrava pokračuje v přípravách nové tramvajové tratě, která by měla vzniknout v obvodu Poruba a Pustkovec. Na délku by měla mít 3 kilometry a celkem 8 zastávek. Petici proti ní podepsali 4 tisíce obyvatel. Naopak stovky lidí v ní v jiné petici zase souhlasí. Odpůrci stavby se obávají, že trať výrazně poškodí kvalitu života. Na to příznivci nové linky se zase těší z toho, že se zlepší dopravní dostupnost. Město mezitím spustilo i informační web novatramvajporuba.cz. A my teď zaparkujeme. A to doslova u další reportáže. Kam s ním? To je otázka, kterou Jan Neruda řešil umístění slamníku. Porubané však řeší poněkud jiné starosti, a to, kam s jejich auty. První kroky pro vyřešení této záležitosti se uskutečnily již v prosinci loňského roku, kdy padl návrh na vybudování podzemního parkování v prostorách Alšova náměstí. V úterý 28. února jsme se posunuli zas o kousek dále. Ještě před zahájením diskuze s občany na toto téma nás místostarostka seznámila s tím, co konkrétně se bude projednávat. My máme dneska druhé setkání k projektovému záměru podzemního parkoviště a rekonstrukce Alšova náměstí. V této chvíli jsme ve fázi, kdy vlastně řešíme skutečně ten záměr. Takže jestli je technicky možné umístit podzemní parkoviště pod Alšovo náměstí, případně Alšovou ulici a směrem k domku.
kultury. Je to druhé setkání k veřejnosti, aby jsme jim řekli, co jsme dosud vlastně zjistili. Takže především se dneska bavíme o tom, kolik parkovacích míst se zde vleze, jaké jsou ty technické parametry a podobně. Úvodního slova se ujal architekt projektu a poté byli přítomní seznámení s tím, co se již událo a co se bude dít dál. A jak byla celá akce posléze zhodnocena? Všechno, co bylo řečeno, bylo rozumné a celkově si z toho mohou vedení radnice teda udělat závěr. Jednání opravdu hezké, líbilo se mi to. Diskuze byla velmi užitečná, já jsem nejprve poslouchala názory pro i proti. Vůbec jsem nechtěla nic říct, ale pak mě to nedalo a musela jsem svůj názor vyjádřit, protože si myslím, že je to budoucnost a už mnoha leta zkušenost ve světě, že se garáže stavějí dolů. A pro ty, co se diskuze nemohli zúčastnit, nabídl starosta obvodu její shrnutí. Tak já jsem s akcí velmi spokojen, myslím si, že svůj účel splnila. Slyšeli jsme od občanů, co je trápí, co od toho očekávají. Většina z nich má obavy ze stavebního ruchu, někteří mají strach, že to přivede potenciální parkující do oblasti. My si myslíme, že opak je pravdou, že to sklidní tu dopravu na povrchu, že ta auta, která teď kolem domů parkují mnohdy nelegálně, tak se budou moct, řekněme, zaparkovat v souladu s předpisy. Za další to může samozřejmě pomoct obchodníkům na hlavní třídě v oblasti Jalšova náměstí, protože co je problém obchodníků, co posloucháme, je to, že jejich klienti nemají kde parkovat, potřebují rychle zaparkovat, koupit si, to může jedině ten jejich, tomu jejich biznisu prospět. Pro televizi Fabex Lenka Kolářová. Hlavní třída v Porubě bude letos poprvé vyzdobena i velikonočně. Na středovém pásu bude velikonoční strom. Pomozte strom nazdobit. Od 20. března do 7. dubna přinášejte nejlépe vlastnoručně vyrobenou kraslici. Vybírají se v informačním centru na hlavní třídě. A nebo dojděte rovnou na zdobení stromu. A to 10. dubna od 14 do 18 hodin. Dříve, než se budeme věnovat velikonočním aktivitám, tak můžete být aktivní i jinde, na Porubském fóru. Stejně jako v loňském roce městský obvod Poruba připravil i letos takzvané porubské desatero. Cílem veřejného fóra je nastavit 10 priorit obyvatel obvodu, kteří tak sami mají možnost vyjádřit, co je pro ně nejdůležitější. V rámci toho setkání jsou nastavené takové tematické stoly, například na téma školství, doprava, veřejný prostor, zeleň a další různé. A jednotliví občané, kteří přijdou a zapojí se, tak vlastně se můžou přidat k jakémukoliv stolu a v rámci nich diskutovat tu danou problematiku. Vždy jsou tady nastavené takové, z toho vyjdou nějaké výstupy tematicky zaměřené a následně probíhá takové hromadné hlasování, ze kterého vychází těch 10 priorit. V loni byla palčivým tématem příprava rozšíření vědecko-technického parku na polích za restaurací Myslivna. Zastupitelé města však před pár dny rozhodli, že tento projekt bude přerušen. Zároveň nesouhlasili se změnou územního plánu, kterou pro tuto lokalitu požadoval městský obvod Poruba. Dalšími klíčovými tématy loňského porubského desatera byly opravy chodníků, jiné základní rekonstrukce či nedostatek parkovacích míst. V podstatě na všechny ty jednotlivé témata, které z toho vyšly, tak se nějakým způsobem reaguje. Něco se postupně realizuje, na některé se připravuje vlastně projektová dokumentace. V těch, řekněme, složitějších případech se to zahrnulo do určitých strategických plánů. My tam i výsledky toho, co se už udělalo za ten rok, budeme toho 14. vlastně v té úvodní části prezentovat a potom samozřejmě dojde k jakémusi srovnání toho, kde se ty priority za ten rok vlastně posunuly, protože skutečně ten rozdíl může být velký. V uplynulém roce mělo porubské desatero velký ohlas. Zapojilo se do něj téměř 130 občanů. Byli jsme velmi rádi, některé jsme zvali cíleně, ať tam máme takovou, řekněme, tu odbornou část lidí, kteří konkrétně jsou z Poruby a danou problematikou se zabývají. A druhá část je vyloženě příchozí veřejnost, takže je to úplně kdokoliv, kdo chce, může přijít. Ti, kdo se zajímají o své okolí a chtěli by ho změnit k lepšímu, by si neměli nechat ujít blížící se setkání letošního porubského desatera. Uskuteční se v úterý 14. března od 17 hodin v sále Domova Slunečnice na ulici 17. listopadu. Pro televizi Fabex Michal Kuty.
A po reportáži se vracíme opět k Velikonocím, kterými bude v dubnu žít celé Alšovo náměstí v Porubě. Od 10. do 16. dubna probíhají trhy. Zájemci o místo hlaste se do 24. března. K dispozici máte telefonní a taky e-mailový kontakt, který najdete například i ve zpravodaji Prio. Upřednostnění budou prodejci nabízející tradiční rukodělnou produkci. A teď jedno poprvé. První ostravský večerní maraton. Je sobota večer a v areálu Vysoké školy báňské začíná první ostravský noční maraton. To vzniklo tak, že já mám 42 let a 195 dní, což je maratonský distanc, 42 km, 195 metrů. A tím, že dva lidi tady mají významné maratonské jubileum, 400 maraton a stý maraton, tak jsme to spojili. A udělali jsme to proto, že v Ostravě se ještě noční maraton neběžel. Pan Miroslav Krumer má za sebou nespočet maratonů. Teď ho čekal ale jeden jubilejní, už 400. Jak se na závody připravuje? To nám prozradil těsně před startem. Průběžně. Většinou jsem tak zaměstnaný, že moc netrénuju, tak proto každý víkend si dám maraton, někdy dva. No a to skoro stačí. No a když v týdnu jednou, dvakrát vyběhnu, tak jsem rád, tak mě to pomůže. Jeden běžecký okruh měřil 3,5 kilometru. Závodníci si tak mohli podle svých schopností a sil vybrat, kolik okruhů poběží. Běží se tady proto, protože tady běhali staří dobří maratonci a je to takový osvědčený okruh. Účastníci běhu měli startovní čísla přiřazená podle toho, kolikátý maraton poběží. Celkem se jich na startu představili na 40. No, já jsem se připravoval v podstatě nijak. Šel jsem do toho tím, že bydlím tady kousíček a je to můj okruh, který chodím tak běhat, tak uvidím, kolik to běhnu. No. Byl bych rád, chtěl bych se přiblížit aspoň k 6 okruhům a kolik vyjde, tolik vyjde. No. A takový závod, který by se dal změřit jako 21 km, se nemusí člověk ani tak moc připravovat. Stačí si něco málo zaběhnout. Já jsem byla zaběhat dneska ráno, nějakou sedmičku v Porubě, ale po další době, teda tenhle týden třetí běh, teprve třetí v tomhle roce, tak uvidíme. Těch triků je asi milion, to každému sedí třeba něco jiného, ale je fakt, že na maraton pomáhají kratší závody nebo kratší běhy, protože jde se do rychlosti. No. A pak to rychlost... Teda k té vytrvalosti, to je na maraton ideální. Ceny pro závodníky a vítěze byly symbolické. Důležité totiž nebylo vyhrát, ale zúčastnit se. Kamarád z Polska připravil medaile ke svojí stovce, stovkař a čtyřstovkař dostane pohár a ostatní dostanou domácí mafiny. Pokud by se první ročník ostravského nočního maratonu setkal s pozitivními ohlasy, organizátoři nevylučují, že by se stejná akce mohla konat i příští rok. Jan Socha, televize Fabex. Je po magazínu. Kdo z vás by prahnul po dalších informacích? Čte zpravodaj Prio a nebo také sleduje facebookové stránky Poruby www.facebook.com/moporuba. Příště už s Jirkou Jeklem. A o čem to bude? Prožijete s námi Světový den ledvin, taky hokejové derby univerzit a nebo Evropský pohár v házené žen. Tak se mějte krásně, na viděnou.